Tak jo, kluci, je mi ctí vás přivítat u vlastně našeho prvního a posledního podcastu, který se bude týkat realit a investic. Mé jméno je David Ševčík, mám tady kolegu Martina Ferdeše a pozvali jsme si jako hosta Libora Šindeláře. Tak kluci, úplně na úvod mám pro vás takovou krásnou otázku. Jak jste se dostali k realitám, kdy jste začali a proč ty reality vlastně vůbec děláte? Tak povídej. Já první. No jasně. No, tak ono to je takový jako hezký, že vlastně já jsem začal u Martina v jeho firmě na virtuální prohlídky, fotografie, videa. No a jak jsme spolu furt jako jezdili po těch nemovitostech, co jsem mu fotil a takhle, no, tak mi furt o tom vyprávěl, že jo. No a ono je těžký tím jako nenačichnout a já nevím, po nějakém roce, co jsem ve Vajru jako dělal, no tak jsem se ho zeptal jako, jestli bych mohl být jako makléř. Jo, přijď na poradu. Přišel jsem na poradu, podepsal jsem smlouvu teda s Energy a rok jsem se trápil, než jsem tomu dal jako nějakou štábní kulturu a teď makáme na výkupech, jede nám to, ale k tomu se ještě asi dostaneme, že jo? Určitě. Libor měl jako těžký první rok, to si vzpomínám, že opravdu jako první rok nebyl úplně jednoduchý. Ale Martine, tvůj začátek, ten byl zajímavý. Pojď ho odkryt úplně tak, jak prostě byl. Začátek vlastně, už to bylo takový jako ze zoufalství, jsem hledal nějaký obor, který by mě dostal z dluhu, protože byly velký. A vlastně viděl jsem, že to musí být podnikání. A vlastně moc toho nebylo na výběr, no, s exekucema, s dluhama milionovejma se těžko něco hledá. Tak jsem si říkal reality nebo finanční poradenství, no, tak to skončilo v realitách. OK. Já si to určitě pamatuju, vzpomenete si na svůj první uskutečněný obchod v realitách? Jo, je to garáž. Prodal jsem garáž, krásný. Majitel si myslel, že mám zkušenosti a až pak na katastru jsme zjistili, když jsem nevěděl, kde se platí kole, kde se dává smlouva, tak jsem mě zeptal, kolikátej to je obchod, no, tak tam mu došlo, že první. OK, já doufám, že to neuvidí kupující mýho prvního bytu, který já jsem prodal, ale vlastně, když jsem ho prodal, přišel jsem na prohlídku, tak on mi řekl, já to beru a v tu chvíli já jsem vůbec nevěděl, co mám dělat. Takže on mi vlastně říkal, tak asi uděláme tu rezervační smlouvu, potom asi teda já vám nějak sdělím jako to financování. A já jsem jenom kejval a vlastně byl jsem rád, že mi řekl, jak ten obchod mám udělat, protože jsem vůbec nevěděl, co mám dělat. Co ty, Libore? Já měl, no jasně, to není tak zase tak nějak dávno. Mě byla to ta prvorepubliková vila, koupil jí pán, který dnešní známe, že jo. A obchod jako v pohodě, tak jako já taky nevěděl, co mám dělat, ale tak měl jsem Martina, že jo, takže toho jsem se jako zeptal a ten obchod jako udělal za mě a já jsem to akorát jako na prohlídkách, jo, ale úplně v klidu. Mm-hmm. Zpětně, kdybyste se ohlídli a dneska byste mohli udělat něco úplně jinak, co byste udělali? No tak jasně, kdyby šlo něco udělat, tak jsem tam po cestě udělal spoustu chyb, tak by bylo dobré se jich asi vyvarovat, ale zase na druhou stranu nejde jako se dostat někam a neudělat žádnou chybu, si myslím, že to je doma. Asi bych neměnil nic, prostě chyby tam byly a bylo z nich ale poučení, kdyby nebyly, tak by se zase z nich nepoučil, takže asi nic. Mm-hmm. A já jsem strašně na začátku, takže já bych si tohoto zhodnotil třeba i za 5 let toho podnikání, jo, takhle zpětně úplně dokážu říct. Když byste měli oba dva něco poradit lidem, kteří o té profesi přemýšlejí, a já si myslím, že jako o realitách přemýšlí hodně lidí, když dokončí třeba střední školu, to je tvůj případ, a co byste jim poradili, jak jako začít pracovat v realitách? No tak já můžu říct jednu tu základní věc, která vlastně chybí v tom začátku u těch, jakože vidíme lidi, jak začínají a některý neuspějou a víme, kde je ten zakopaný pes. Ten zakopaný pes je v aktivitě. Jelikož je to živnostničnění nebo svobodný podnikání, nikdo nikoho nenutí vstávat, pracovat, není tady žádný režim od do, každý si to volí sám a nejvíc, kde je největší zakopaný pes, je, že ty lidi nepracují. Kdyby normálně pracovali aktivně, tak jako běžná populace 8 hodin denně, tak já jsem ještě nepotkal nikoho, kdo by 4-5 měsíců aktivně pracoval 8 hodin denně. Měl samozřejmě vedle sebe někoho nebo zdroj informací, jak to dělat, že by neuspěl. Někoho takového jsem ještě nepotkal. Ale to za mě je to o té kvantitě, kterou jsme nebo kterou jako teď vtloukáš do hlavy. Ale na začátku je to jako nejdůležitější za mě. Jasně, je tam tlak na tu kvantitu, úplně. Ale vždycky tam byly informace, jak to dělat i kvalitně. Jo? No samozřejmě, jo, jako ale kvantita, prostě práce. Ale jako to první, jo, třeba v mém případě ty dopisy, jo, to musela být zaručeně jen kvantita, jestli ty dopisy přišly jako líp nadepsaný, hůř nadepsaný, to bylo úplně asi jedno. Je to tak, no. Pojďme to ještě trošku jako odkrýt, protože já si myslím, že v době, kdy já jsem nastupoval do reality, což je 2016, 2017,
tak vlastně vybral si nějakou realitní společnost a tam měla vlastně různý jako nějaký školení, semináře, vstupní jako ty pohovory. A mě na tom vždycky vadilo, že vlastně ty lidi, kteří tě tam učili, jak ty reality dělat, tak to většinou byli takový ty ředitelé, kteří byli nad tebou a neměli úplně moc jako prodejů nebo zkušeností. Jo, dneska se mi vlastně líbí to, že na tom trhu máš spoustu men, kteří opravdu jako jsou známí, prodávají velký krásné věci, vydělávají hodně peněz. A dneska je za mě hrozně důležité se chytit vlastně takových lidí, oslovit na nějakou spolupráci, pracovat třeba s nima a přebírat to know-how. Protože to know-how třeba u mě na začátku nechci říct, že jsem neměl od koho brát, určitě jsem měl, ale ještě to na tom trhu nebylo tak, jako že bych opravdu se mohl chytit někoho, kdo mě naučil správně naceňovat nemovitost. Jo? Učili jsme se vlastně jako všeobecné věci v těch realitách, jak zavolat na kontakt, jak mluvit vlastně jako nějaký studený hovor a tak dále, ale dneska určitě to know-how. Máte nějaký vzor v realitách? Jednoznačně Martina na tebe. Jo, jakoby, To nebylo domluvené. Ne, tak jako ono, to je spíš o to, jako, od koho jsem se učil, jste to vy dva. Samozřejmě jako jsou tady nějaký jména velký na trhu, ale jako ten příběh a cesta, to jste jako zaručeně vy dva. Tak to děkujeme. No, jako já jako vloženě jméno jedno nemám, samozřejmě jsou tady lidi, kteří jsou úspěšní a od každého si beru něco, každý dělá něco jinak, někdo to dělá líp marketing, někdo dělá líp, nevím, něco jiného, takže jako vzít si to jako švédský stůl vlastně na tom trhu. Je tady spousta makléřů, kteří se podělí o své know-how, tak je to pro mě švédský stůl. Já když přijdu ke švédskému stolu, jelikož jsem vegetarián, tak všechno nesežeru. Jo? Takže ono to je úplně stejný. Beru si to, co i osobnostně mě sedí, co bych chtěl dělat, jakým směrem jít. Takže těch metod je víc, takže jako je těch spousta men, ze kterých poslouchám, beru si ty příklady. OK. No, pojďme otevřít vlastně jako úplně hlavní téma, to kvůli čemu tady dneska jsme. Flipování, investice, výkupy, všechno dohromady. Chtěl bych to dneska hodně probrat. Úplně na začátek. Lidi, kteří nás teď sledujou a nevědí vlastně, co to je, nebo slyšejí pojem často určitě flipování nemovitostí, určitě jsou lidi, kteří nevědí, co si pod tím představit. Co je to vlastně jako flip? Tak to slovíčko asi pochází z Ameriky, co jsem převzalo. Jinak je to vlastně to nejjednodušší v obchodě, co existuje. Něco koupím a dráž prodám a tam je nějaký zisk. Takže se to dá dělat s kafem, dá se to dělat s autama, dá se to dělat s nábytkem, dá se to dělat s nemovitostma. Je to princip jednoduchý. OK. My teď budeme rozebírat, jak to konkrétně děláme my. Budeme odkryvat jakoby naše know-how. Každopádně za mě asi jako úplně první téma, který pojďme jako otevřít, když budu chtít začít flipovat nebo vykoupit nějakou nemovitost, pojďme probrat rizika. Riziko beru jako úplně první věc, co bych si měl jakoby uvědomit předtím, než vůbec jakoby do tohle vstoupím. Jaký jsou rizika a čeho si vyvarovat? Rizika jsou, tečka. Jo, u flipování rizika jsou. Dával bych velký pozor na to, na takový ty jako prezentace slovíček, jako já nevím, jistota, garance. My jsme si tady vlastně v našem týmu interním jsme si řekli, že tyhle dvě slovíčka u flipování, jako garance a jistota, vynecháme. Ty prostě nepoužíváme, protože neexistují. To riziko je opravdu vysoké, je potřeba si to uvědomit. A vlastně člověk by měl trošku opravdu vzít rozum do hrsti a když chce investovat do tady toho typu nemovitostí, měl by opravdu vážit ty rizika. Jsou vysoký, opravdu vysoký. Jo? Když dneska se podíváme na trh a říkáme si, je tady nějaká konzervativní investice, dejme tomu nějaký fondy, banky, dynamická investice, akcie a podobně, tak my nejsme dynamický, my nejsme ani dvakrát dynamický. Je dynamická, pak dlouho nic a pak jsme my s flipováním. Jo? Jiný slovíčko v konzervativním žargonu je spekulace. Takže my spekulujeme, já si to nemyslím, že to je spekulace úplně, já si myslím, že to je normální investování, ale riziko je jako když, jako to slovíčko spekulace tomu odpovídá. Takže riziko je vysoký. Jo. Teď samozřejmě na trhu se setkáváme s tím, že probíhají různé akce, workshopy a tak dále a všichni jakoby řeší jakoby všeobecně téma jako flipování nemovitostí. Chci říct jenom jednu jako důležitou věc. Za mě je, pokud chceš být jako dneska úspěšný makléř, děláš hezký prezentace, točíš videoprohlídky a vlastně děláš jakoby brand a kampaň na svoje jméno, to znamená, jsem opravdu realitní makléř, tak to flipování za mě by mělo být ale jako koupím celek, mojí šikovností ho umím dráž prodat a je to jako za mě naprosto jako morální, jo. Tam vlastně teď se pojďme jako dostat k tomu, my neděláme spoluvlastnický podíly, to je jako potřeba říct, nebo zatím je určitě neděláme. A já jsem si uvědomil, že tady ale jsou jakoby dvě cesty a ty si musíš jako rozhodnout, kterou tou cestou chceš jít. Pokud opravdu jako ve velkým chceš vykupovat spoluvlastnický podíly, to znamená koupíš podíl, teď jdeš vyjednávat s těma lidma, někdy to určitě není příjemný, každopádně ty lidi jako ve většině případů chceš jejich nepřítel, protože s nima vlastníš prostě kusy jejich nemovitosti, tak v tom případě
se to neslučuje úplně s tím dobrým jménem asi realitního makléře. To, co my vlastně děláme, kvůli čemu tady dneska sedíme a budeme to vysvětlovat, kupujeme celky, spoluvlastnický podíly zatím úplně neděláme a vlastně řekneme si, jak to rozdělíme, jak získáváme ten zisk. Je za vás morální koupit něco levně a draze prodat? No tak morální, každý má jinou tu morálku, to si každý volí sám podle sebe. Může být morální pro mě, nemusí být morální pro někoho jiného, ale obecně levnějš koupit nebo koupit za nějakou cenu a dráž prodat, na tom není nic nemorálního, protože pokud pro někoho tohle je nemorální, tak já si myslím, že je ve špatném státě, protože když ve chvíli přijdeš do restaurace a koupíš si kafe za, nevím, 90 korun, tak je morální, že to kafe, já nevím, kolik stojí výroba, 3-5 korun, je to morální? Jo, tak si můžu položit úplně stejnou otázku. Je morální, že Škodovka vyrobí auto za 90 000 a prodá nám ho za 500? Nebo jo, plácám, ale prostě je tam nějaká velká marže, která se dělí mezi výrobce, distribuci, marketing. Takže je to morální nebo ne? No přece nikdo nikoho nenutí nic prodávat a nikdo ho nenutí nikoho nic kupovat. Ve chvíli, kdy my se v obchodě pohybujeme s nemovitostma a nakupujeme a prodáváme, tak pokud vyjednáváme o ceně s makléřem, který zastupuje prodávajícího, a my samozřejmě se snažíme vyjednávat, tlačíme tu cenu dolů, a tam dojde k souhlasu, tak to není nic nemorálního. A pak, když naopak prodáváme a zapojíme do toho to naše know-how z té makléřské činnosti, tu přidanou hodnotu nebo nějaký vize z té nemovitosti, kterou ostatní nevidí a my vidíme, a díky tomu to prodáme dráž a zase tam někdo svobodně koupí, tam není nic nemorálního. Jo? Nemorální je, pokud já mojí činností někoho uvedu do problému a pak z druhé strany tu jeho nemovitost koupím, protože on je v problémech. To může být nemorální, protože já jsem byl příčina toho důvodu, proč prodává levně, ale pokud já nejsem příčina toho důvodu, proč někdo chce prodat rychle nebo levně nebo má nějaké jiné hodnoty, to není nemorální, podle mě. Ale Já to mám stejně. Jo, my jako jsou v problémech, jo, my ty kupující, nebo prodávající ty nemovitosti. kolikrát ani nevidíme, neznáme, že? My ani Neznáme, nevíme, jo, jak já se s ním potkám, pokud vás zastupuju plnou mocí jako makléř váš, jako investorů, tak já ty lidi potkám až u podpisu kupní smlouvy. Jasně, no. Já neznám, jaká je jejich motivace tu nemovitost prodávat. Jestli nemají peníze, jestli jsou v nějakých problémech, jestli jí mají navíc. Jo, já tam jdu za makléřem a jako makléř s makléřem řeším cenu, řeším nemovitost. Jsem nějaký odborník v tom oboru, dokážu tu nemovitost zhodnotit technicky, jednám s tím makléřem tu cenu a pokud se někam dostanu, no tak to už je na tom makléři, jestli dokáže obhájit tu cenu, anebo jestli dokáže to s těma majitelem jako domluvit. Jo, jako musíme si říct přesně, že 70-80% nemovitostí, které vlastně my koupíme nějakým způsobem, tak mezi náma, jako kupujícíma, investorama a prodávajícím stojí realitní makléř, který ho si najmul prodávající. Pokud to jako beru za sebe, tak minulý rok, co jsem jako přinesl já jako výkup, tak nebyl ani jeden, kdyby to nebylo přímo přes makléře. Jasně. Jo, takže proto vlastně nás se ani netýká takový ty strašáky, co mají jiní flipaři, kteří dělají flipy, jako je neúměrné krácení, protože jako tam jsme koupili přes makléře, který byl mezi náma, takže jak jsme to koupili levně, tak jestli někdy v budoucnu někdo chce napadnout, že jsme něco koupili levně, tak kdo je na vině? My? No my určitě ne, no na vině je ten makléř, který měl asi říct tomu prodávajícímu, tohle už je moc nízká cena, ale my nevíme, co mu říká, takže nás to vlastně nezajímá. My dáváme nabídku a přichází nám reakce a samozřejmě všichni víme, že spoustu nabídek dáme a nedopadnou, protože prodávající není v té situaci, makléř za něj kope, bojuje, nechce to prodat levnější. 70% nabídek jako jako nedopadnou. Já jsem se právě jako chtěl dotknout téma morálky z toho důvodu, že vlastně mě tady ten styl obchodu je vlastně příjemný. My najdeme nemovitost běžně, prostě řeknu, na S-realitách, inzeruje to nějaká realitní kancelář, my se podíváme a vlastně dokážeme si říct, my tu nemovitost dokážeme koupit, něco s ní udělat, řekneme si dneska co konkrétně a vlastně prodáme dráž a je tam nějaký zisk. V tu chvíli opravdu, jaká to bylo naprosto morálně, my to kupujeme z veřejný inzerce od nějakého makléře a z té nemovitosti vlastně jako nějaký zisk vygenerujeme. Nebylo by mi úplně příjemný vlastně mít ty spoluvlastnické podíly a dělat to vlastně ve velkým, kde budu chodit za těma lidma a buď já budu chtít vyplatit ten podíl, který jsem koupil, abych na to měl zisk, nebo budu chtít zase zároveň jakoby opačně koupit jakoby jejich podíl. Co vy spoluvlastnický podíly? Když to přijde úplně v pohodě, já s tím nemám vůbec žádný problém, že někdo koupí spoluvlastnický podíl, je vlastník, má svoje práva jako vlastník a o ty svoje práva bojuje. Já s tím nemám žádný problém, pokud bojuje jako normálně, to znamená vyjednává s těma lidma, dává jim nabídky,
když se nedohodne, vyčerpá všechny možnosti, jak se dohodnout, takže to dá k soudu. Mně to přijde normální, protože je vlastník a pro mě svoboda a vlastnictví je nedotknutelný. Takže mně to nepřijde jako špatně. Jenom to, že to nedělám, je jiný důvod. Možná, kdybychom měli miliardu a nevěděli, co s tím, tak to můžeme taky dělat. Akorát, když bych já, nebo jestli někdy začnu dělat ty spoluvlastnický podíly, tak já vlastně to budu dělat s myšlenkou, nakoupím spoluvlastnický podíl a jdu se v pohodě domluvit. A vím, že někde se nedomluvím. Tak samozřejmě, že to dám k soudu, aby se mi to nějakým způsobem v čase dotáhlo a nebudu s tím mít žádný problém. Ale samozřejmě budu vyjednávat s těma spoluvlastníkama a teď tam je několik scénářů, že jo, můžu to koupit já od nich, oni ode mě, můžeme to společně prodat, můžou mi platit nájem. A vlastně vím, že v těch spoluvlastnických podílech mi zbyde nějaký portfolio, se kterým jako nehnu, mohl bych hnout, ale třeba úmyslně nehnu. Protože když si řeknu, tam je babička, ty je 80, ona tam jí skončil nějaký podíl, teď tam bydlí, já jsem mi koupil zbytek, mám jí opravdu soudně tlačit, že to chci koupit? Ne. Nechám si to, zvolíme si nějaký nájem, který je adekvátní v obvyklý ceně, ona mi bude jako vlastníkovi platit nájem, protože na tom není nic špatného, když jsem vlastník, ale nechám ji tam dožít a počkám si klidně 10 let, než budou nějaký dědicové a budu jedna s dědicema. Jo, nešel bych s každým spoluvlastnickým podílem hned. Nedohodl jsem se, tak jdeme k soudu a jdu jako tlačit soudně. Některý bych nechal prostě bejt, že ale ono to jednou dopadne, mám tady nějaký nájem nebo nějakou uloženou hodnotu, ale ve spoustě spoluvlastnických podílů se dá domluvit. Já jsem měl minulý rok spoluvlastnický podíl nakoupený 1/3 baráku, byli tam 4 spoluvlastníci, bylo to s nima těžký, ponižovali mě, nadávali mi, byl jsem pro ně ta největší svině, kterou kdy potkali na planetě. Ale oni mají práva, já mám práva, máme je stejný. No a nakonec jsme se stejně dohodli na společném prodeji. Jo? A bylo to, sice první jednání byly kostrbatý, já jsem se choval slušně, to oni, no, kdybyste viděli, jak se chovali oni, jo, to bylo zajímavý, mě ponižovali, ale dohodli jsme se. Cítil se hodně příjemně na podpisu smlouvy, že jo? Mně to bylo jedno, já když jsem kupoval ten spoluvlastnický podíl, tak já mám tam jako umím udělat to, že vezmu svoje ego a to nechám před barákem, když jsem šel na to jednání do toho baráku. Oni mě tam ponižovali, ne jako, že jsem hajzl hůř, jako jo, prostě jako dotýkali se mý osoby, jakože jo, jestli se dívám do zrcadla, jestli nezvracím ze sebe a takový ty věci mi říkali. A tak to bylo jedním uchem tam, druhým ven. Já jsem jim říkal, no tak ještě máte něco k mý osobě? No tak když on tak moc nadávek nemáš. Máš pár, ty vyčerpáš za 3 minuty, stejně ti dojde dech. Tak pak říkám, dobře, ještě máte něco k mý osobě a pak už neměli, protože všechny nadávky už vyčerpali. Tak říkám, tak pojďme se teďka bavit o té nemovitosti, no, v klidu. Takže já s tím nemám morálně problém dělat spoluvlastnický podíly a zatím je nedělám z jiných důvodů a myslím si, že jednou je asi i dělat budu. OK. Tak, berme to teď, že následují lidi, kteří prostě znají flipování, znají ten pojem a chtějí s tím začít. Vy už mi dneska, kluci, dokážete odpovědět. S kolika penězma si myslíte, že jde začít flipovat, vykupovat a obchodovat? No tak tak když se podívám na ty obchody, které máme za sebou, máme nějak zdokumentovaný, tak přemýšlím, kde bylo potřeba nejméně peněz. Tak nejmenší investice, kterou jsem udělal, bylo teda do spoluvlastnického podílu, kdy jsme koupili 2/3 domu ve 2 lidech za 5 000, takže jsme dali 2,5. Takže to jako byla nejmenší investice. Druhá nejmenší byla chata 24 000 výkup za celek. Já jsem rád, že říkáš tu chatu, protože právě tam se chci jako dotknout toho, že když se mě obecně někdo zeptá, od kolika peněz opravdu jako můžu si začít flipovat, tak já říkám, jako je to 50 až 100. Jo? 50 si myslím, že je naprosto reálný. To si asi člověk dokáže ušetřit i na základě nějakého zaměstnání, když si něco odloží. A vlastně pokud půjdu po nějakých jakoby chatách, třeba v dražbách a podobně, dopisy, oslovování, řekneme si, tak si myslím, že 50 000 je nějaká jako startovací čára. No, takže, myslím, jo. No, říkej, povídej, ty vidíš ty příklady, kolik investujeme, že jo? Kolik investoři investují. Jo, a to je spíš, že jako bych to vzal z té druhé strany, že vlastně z 50, ze 100 000. Jo, když to počítám, tak já vidím, jo, napíšu, kolik jednotlivý investor jakoby investuje. A já vidím, když tam má 100 000, vydělá v naší pesimistické variantě 120, jo, minus jeho náklad, že jo, takže 20, minus ještě nějaká daň, něco. Jo, ale zase ještě jako to vzít z toho, že já investuju 100, ale zase jako můžu přijít po 100. Jo, pořád to brát i z toho měřítka, že tak, no. Sice jako 50 je málo, ale když mě přijdu, jako bylo mi chybět, nebylo mi chybět, jo.
On se začne jako smálem, ale on... Ale vlastně, když se podíváme na ten standard, kolik dneska, protože my kupujeme, že jo, ne jeden investor nekupuje, ale kupuje jich víc, tak dneska 300, 400, 200, 500, to jsou nejčastější investiční ale máme tam položky, i 150. 150, jo, samozřejmě i milion třeba. Jako můžeš, jako když někdo přijde za mnou a řekne, že chce investovat, jo, to těch 100 tam jako někam nacpem. Vždycky. Ale co by asi tam jako určitě mělo zaznít, když si někdo na to půjčí peníze nebo ty peníze opravdu jako nemá, tak ta investice samozřejmě jako o to víc jako riziková, jo. Mně se dokonce i někdo ptal, jestli se to jako na 100% jako povede, když spolu uděláme obchod. My víme, že nikdy to nevíme, Na jo. 100% to nevíme. Pokud udělám vlastně jako jeden obchod a on jako spadne, tak vlastně já se jako musím počítat s tím, že jsem o ty peníze přišel a že vlastně na nic jiného jako nepotřebuju. Pokud těch obchodů udělám 10 a jeden nedopadne a 9 dopadne, tak samozřejmě výsledek je vždycky plusový. Ale pokud někdo chce jako flipovat tím, že udělá jednu nemovitost ročně, tak je to jako obrovský jako riziko. Je to tak, Jako záleží, když se půjčíš, že když se půjčíš kilo a kilo dáš jako do jedné nemovitosti, která se jako nějakým způsobem jako pokazí, tak je to vlastně, blbý, no. Když se bavíme s investorama, nebo když já sedím s investorem a bavím se, tak vždycky říkám, investuješ jenom peníze, který máš, žádný půjčky na flipy, jo, půjč si na byt, který si vezmeš na hypotéku, pronajmeš tam, dáš tam nájemce, to je něco jiného. Na flipy, jenom vlastní peníze, jenom peníze, které nepotřebuješ. Když o ty peníze přijdeš a musíš si tu myšlenku představit, tak tě to nesmí ovlivnit tvůj život. Jo, takže jenom takhle. To je moje doporučení a rada. Já nikomu říct nechci. Dobře. Jdeme odkrývat. Já si vzpomenu, když se mě jedna osoba ptala, kde získáváš investiční příležitosti a jak koupíš nemovitost. Samozřejmě ta osoba jako ve vidině toho, co dneska slyší, tak si myslela, že nemovitost v hodnotě 1 000 000 korun nám jako někdo automaticky nabídne, ať koupíme za 500 000. Kde to hledáme? Já jsem na to odpověděl jako 2 věcma. Řekl jsem S-reality a dopisy a proti mě jako stál výraz, to je opravdu takhle jako jednoduchý. Je. Všude. Můžeš si vybrat jenom jednu z těch věcí klidně ještě. Je to tak. Tak pojďme říct, kde hledáme konkrétně my, kde hledáme investiční příležitosti. Povídej, ty hledáš nejvíc. No jasně. Tak jako začalo to dopisama, boom, prostě 2000 dopisů během fakt jako pár měsíců. Z toho přišly mě nějaký obchody spíš jako zprostředkování, než je... Ještě je důležité říct, že na všechny, kam si psal, tak jsi tu nemovitost reálně viděl. Byl jsi v tom terénu, viděl jsi, že je neobydlená nebo zarostlá zahrada, pak si psal dopis. To jsem měl svůj přístup k té práci, to jsem jako tu kvantitu, kdy jsem už byl fakt jako bez peněz a bez toho, aniž bych jako měl nějakou vidinu toho, co to jako zlepší. Jsem si půjčil kilo v ČSOBčku, co jsem tam ještě měl, jako, no a tak jsem 50 dal do dopisu, zbytek jako abych měl na život a ještě jako ty dopisy, to poslání něco stojí, že jo, obálka tady to. No, a vyšlo to. A vyšlo to. Takže dopisy určitě fungujou. Pojďme to odkryvat úplně, jak to jako je, jo. Samozřejmě, já chápu, že spousta lidí si to nedokáže představit, takže reálně ve městě nenajdeš asi jako super nemovitost na výkup třeba s nějakým pozemkem. Vesnice jsou určitě zlatý vejce. Ve městě najdeš taky. Taky a i vesnice děláme. Všechno. Svý makléře učím, aby opravdu jako sedli do auta a jeli opravdu jako vesnice. Ve chvíli, kdy uvidíš začátek vesnice a ceduly, napíšu si, vezmu si telefon nebo tušku papír, je to úplně jedno, napíšu si název a potom už jenom jedu. Vidím barák, kde je prostě k tomu zahrada, zarostlá, neudržovaná, asi už tam nikdo nebydlí, může to být v rámci nějakého dědického řízení, nevím komu, jakoby, co s tou nemovitostí plánuju udělat, píšu si číslo popisný. Reálně, co to znamená v číslech? Za jeden den, když objedu, když budu 2 hodiny jezdit, myslím si, že najdu 200, 300. Denně jsem poslal třeba, denně jako průměrně třeba 50, 60 dopisů denně. Jo, ale já jsem měl jako nějaký jiný věci, já jsem se potom přidal do různých jako urbexových skupin, kde prostě ty lidi tam ty nemovitosti mi házeli jako sami, jo, takže to jako najednou jako opuštěná věznice v Říčanech, myslím, že jo, si říkám, tam ani psát jako nebudu, jo, prostě od různých jako zemědělských usedlostí, bývalých hotelů starých, jo, to jako nedopadne, že jo, to úplně nehledáme. Ale jako ty zemědělské usedlosti, rodinný domy, chaty, chalupy, těch tam prostě bylo jako strašně moc. Že prostě dopisy máme důkazy, že to jednoznačně funguje, prostě, ale zase jo, pak vidíme někoho, kdo teda řekne... jako poslat jako 100. Nesmíš poslat 100 nebo 30. My to měřítko vlastně máme, ve chvíli, kdy pošli 100-200 dopisů, tak samozřejmě může se stát, že se 2 obchody povedou, ale posílali jsme měsíčně 1000 dopisů, dali jsme to vlastně 2 měsíce v kuse a měli jsme z toho 6 až 8 zobchodovaných jako nemovitostí. Jo, že dopisy fungujou. Samozřejmě můžeme se pak bavit o tom, když hledáme na portálech, že jo? To určitě, no. Tam jako, já jako ještě tím dopisům, tak já mám doteď jako v telefonu album, kde mám asi nějakých 800 screenshotů.
jo, nemovitostí ve Středočeském kraji, kdy jsem to objížděl jako reálně, takže jel jsem v autě, měl jsem na držáku telefon, takže první věc vesnice, skříň vesnice a potom už jenom čísla popisný v té vesnici. Do kanclu, vytisknout dopisy, nadepsat dopisy, ráno na poštu a potom to samý. To samý. 4 měsíce stojil určitě, že jo? 5 měsíců. 5. A mezi tím jsme našli jako jiný věci. Jiný věci, jasně. Jo. Poslední dobou S-Reality. Kupujeme asi určitě. víceméně poslední dobou od makléřů. SK, Bazoš, fakt jako všechny, jako teďkon, co se mi jako to, za mě lepší algoritmus na vyhledávání má i dnes, než SK. Přijde mi to tak, že tam těch věcí jsou tam jako najdu zajímavější, anebo možná už tam jenom okoukaný. Jo. V těch SKách. Samozřejmě fungují letáčky, teď jsme trošku nedělali, ale o tom můžu mluvit já. Letáky samozřejmě se dělají v kvantitě, že koupím nemovitost, funguje taky prostě, jo. Zejména ve vesnicích. Jako mě tyhle ty starý, jako ne starý, Jsou to staré věci. ty jako OG věci jako strašně baví, jako. Jo. A Rudničky, ne? To je pracovní název rudničky, tomu říkáme. Rudničky z rudičky, jo. No, oni furt fungují ty věci, no, když se to dělá v kvantitě, jo. Ale zkoušíme nové metody, že jo. Teďka třeba jsme vykoupili v Horní Olešnici dům, má to na starosti makléř, který to našel ten prodej, tak jsem mu řekl, vytáhni všechny vlastníky v té obci, úplně všechny, tak mi je sepsal, tak je sepsal v Excelu, všechny vlastníky a my jim budeme posílat dopis a vlastně cílíme na víc věcí. Jo. A je to jenom test, my nevíme, jak to dopadne, ale jdeme testovat i nové věci. Takže budeme jim psát dopis, kde bude napsaný, prodáváme tam nemovitost v té obci a pozemky. Když tu nemovitost neprodáme, tak ji za 2 měsíce začneme demolovat. Kdybyste měli zájem o materiál z té demolice, tak nám napište a zadarmo si ho budete moct jako odvízt. Tam ve vesnici někdo může stavět garáž, tohle, může se mu něco hodit. My se takhle zbavíme třeba, když to neprodáme a budeme to fakt demolovat, tak se zbavíme takhle materiálu. A zároveň tam v tom dopise bude, že kdyby měli něco, co by chtěli prodat, část zahrady, nebo něco, co je neobydlený, nebo mají nějaký tip, kdo by něco prodal, tak se odměníme. Takže v jednom dopise a vlastně cílíme na obec, ve který už máme nemovitost teďka. To samé uděláme teďka, kdy jsme to propisovali tu kupku v pondělí, ve středu, v úterý, nevím. Bernartice jsme koupili, že jo? Tak tam uděláme to samé. Oslovíme celou obec, prostě vedlejší obce a tak. Jo. Pojďme to ještě říct tak vlastně, co na těch S-realitách hledáme, jo? Protože samozřejmě spousta lidí teď půjde na S-reality, chce najít investiční příležitost, takže teď jděte na S-reality a začněte hledat. Co hledáme konkrétně? Nehledáme barák, který jen tak koupíme jako a někomu prodáme. zavoláš, řekneš, že to má jako nemovitost za 5, že jo, zavoláš mu, nabídeš 1 000 000, on ti to prodá, tak je to investiční příležitost, že jo. Jo, tak ale necílíme. Necílíme. Cílíme vlastně asi do 5 milionů, že jo, aby byl výkup. Většinou záleží na té lokalitě, Středočeský kraj do 5 milionů. Jako i okolí Hradce, Pardubic. Do 5. Když to dělal, tak už jako moc ne. Cílíme na domy, pozemky, že jo, hlavně, byty se nedíváme. Byty moc ne, vůbec spíš. Spíš vůbec. Ne, jde mi samozřejmě o to gro, že kupujeme dům s nějakým větším pozemkem a samozřejmě ten jako strategie toho zisku je, že rozdělíme ten pozemek a rozdělíme ten dům, hrajeme si s tím. No pojďme si říct, že nekupujeme věci, které jsou krásné, asi. To je pravda. Moc krásných nevěst nekupujeme. Jo, většinou jsou to takové čarodejnice, ale my v tom vidíme něco, co v tom ty ostatní nevidí. Jo, no, o tomhle by se mohli mluvit 2 hodiny, že jo, v kuse, ale příklad jsou tupesy. Makléřka prodávala vlastně dům s pozemkem, my viděli příležitost, že dům se dá oddělit od pozemku, prodávat to zvlášť, dům byl samozřejmě sračka. A ona tam měla cenu kolik? 1,9? Nabízela za 1,9. 1,9, my jsme vyjednávali, že jo? No, jsem tam dojel. Vyjednal si 1,7. Ona přesvědčila prodávající, že asi 1,7 je dobrá cena, tak já jsem to šel, že ho zarezervovat, tak jsme to zarezervovali a ona to měla pěkně nafocený, z dronů, hezký fotky. Ne, fotky byly krásné. Fotky byly pěkný, tak jsme si řekli, hele, proč to fotit znova, tak se jí zeptáme, jestli by nám neprodala ty fotky a autorský práva na ně, tak makléřka byla vlastníkem těch fotek, tak nám je prodala. No a my jsme vlastně ten dům, že ho zainzerovali, teď je to v inzerci, my to kupovali za 1,7. Za 1,7, ano. A teďka opravně dům se inzeruje za 1,890. Za 1,890. A pozemek za 1 290. Jo. No a já jednoho dne mám telefon od té makléřky, co jsem za hajzla a za podvodníka, jako co to jako znamená, že, no protože můj tip je, že prodávající uviděli v inzerci ten svůj bývalý dům, jak ho prodali i s pozemkem za 1,7 a teď viděli, že jenom ten dům s polovinou pozemku se prodává za 1,890 a pozemek přes 1 000 000, tak jim asi doteklo, že jako co to je. No tak asi volali tý makléřce, jako co to znamená.
protože ona na ně asi tlačila s tou cenou, ať odsouhlasí 1,7 a ona jim asi musela říct, že to je nějaká blbost. A pak se asi určitě ptali, jak to, že tam jsou stejné fotky. No makléřka, za kolik jsme koupili fotky? 1500. Prostě pro ní se hodilo 1500, jo, takže teďka ta makléřka mi volala, že jsem podvodník. Já říkám, a vysvětlete, já nerozumím. No vy to tam nabízíte v součtu za úplně nesmyslnou cenu. Já říkám, no tak jako je to trochu jako takový hodně optimistický, my to testujeme jako ten trh a ona, a když jste mi říkali, že to budete rekonstruovat. Já říkám, ale my takový plán furt máme. Plán B je to zrekonstruovat. Ale myslím si, že plán B nenastane, protože v plánu A už tam byly prohlídky, že? Máme tam prohlídky jako furt, jo. Ale je to otázka času, kdy to prostě jako někdo vezme. Ty to někdo vezme, no jasně, no. Máme dobrou nákupní cenu. No, takže přesně, jo. Takže jako teďka viděli jsme v tom něco. To, že to v tom nevidí vlastně ten prodávající, to je v pořádku, to není profesionál. Ale najal si profesionálku. A ta to v tom nevidí. Ale jak já jsem to jako viděl v té inzerci. Měl tam jako 1,9 přelouč. Říkám, ty vole. No jasný. Ale zase za mě to je tak, že když jako něco kupujeme a vlastně ten makléř nám to prodává, tak my jako hodněkrát čistě jako slyšíme, jo, to jste vy, to, že vy to rozdělíte, pak to prodáte, že jo? Jo, to Oni jsem to zažil, vědí. to jsem zažil Já jsem měl na nemovitost, vlastně Rychnov na Moravě a říkám si, co já mu řeknu tomu makléři, proč jako, co chci koupit, jo, barák šílený, pozemek. Tak já mu říkám, řeknu mu, že moje žena odsud pochází a že nostalgicky chceme koupit něco k rekreaci, nemusí to být dobrý, jenom aby to fungovalo a chceme velký pozemek. Tak já tam přijedu připravený tenhle příběh a on mi říká, dobrý den, to jste vy. A já, aha, vy mě znáte. No já vás sleduju na Facebooku. A já, jo, takhle. No, říkám, tak vidíte, no, tak teď, a já pro vás mám takovou krásnou pohádku připravenou. Chcete ji slyšet? A on, jo. Tak jsem mu řekl tu pohádku, on se tomu zasmál a říká, vy to chcete krájet nějak, že jo, rozdělit. Říkám, přesně tak. Já tady tu pohádku o manželce bohužel ještě úplně nemůžu, no. Že jsem jich třeba 20, takže tam mi v tom moc nevěří, no. Ne, takže jako je to prostě, vidíme tam něco, co ostatní nevidí. A nemusí to být jenom to dělení. Někdy to je, že vidíme nepořádek, bordel, špínu. Přesně tak, ten makléř si s tím nedá práci a my víme, stačí vzít pár desítek tisíc, uklidit, možná vymalovat. No počkej, to líp ani pár desítek tisíc. Jasně, jako. no. A mně to přijde jako strašně vlastně vtipná situace. Dneska úplně kdokoliv může jít na veřejný portál realitní na S-Reality, tam si najde nemovitost, kterou normálně inzeruje realitní kancelář, dům s pozemkem. A pokud ty víš, že opravdu samozřejmě musí to mít náležitosti, příjezdová cesta musí být, ten pozemek musí být v územním plánu na stavbu domu a takhle dál, ale ty tam koupíš nemovitost, kterou rozdělíš vlastně na 2 části a kolikrát vlastně tu jednu část prodáš za to, co si to koupí. Ano, to už několikrát jsme udělali. Je to tak, no. Nebo jsme se tomu jako přiblížili, no. Jsou věci, které, když to bude poslouchat někdo, kdo je třeba i vzdělaný v investicích a bude mu říkat teďka, on se na to dívá metricky, matematicky, chce v tom vidět tu logiku, ty výpočty, jo, jenomže ve flipování velká položka při oceňování je intuice, jo, kdy už je ta zkušenost, kdy my víme, tohle se prodá. Přijde odborník a řekne, počkej, ale to je k demolici, ten dům. Odborně ano, ten dům se nevyplatí rekonstruovat a je určený k demolici. No jo, ale zkušenost říká, vždycky přijde nějaký šílenec, který to opraví. Minule mi chlap řekl, tam byly takovýhle praskliny. Ve Stračově jsme kupovali. Takový, úplně, to bylo fakt na demolici. A on řekl, říkám, jak to chcete opravovat? On řekl, tohle to tady v obědu íčkem svařím, to tady bude ještě 300 let. A má asi pravdu, jo. Akorát je to takový divný postup. Takže my víme intuitivně, že i když něco je k demolici, že to někdo koupí. Jo, a zase jako na druhou stranu, jako, když já něco počítám, něco analyzuju, tak jako nad tím trochu přemýšlet, jo. Určitě. To, že mi vychází, že si řeknu, ten pozemek má 15 metrů, dělám tady dům a pozemek, jako zvlášť, tak abych nevymýšlel jako nějaký patvar, který vím, že jako na tom trhu jako nebude průchozí zase. Jo, že pokud tam budou jako nějakých různých... Musíme hlídat ty tvary, příjezdovky, jo. Je to už nějaká jako zkušenost. Ale mě potřeba to vidět. Vždycky tam jako se tam jet podívat. Jo. I když to je prostě u Olomouce, tak tam fakt jako dojet. Je to tak, no. Protože pak zjistit, že je tam hromada Eternitu v zarostlá na zahradě, to není úplně hezký zjištění. Jo, nebo sousedy stačí, jo, nějaký soused, kde už je to taky A když jako tam fakt jako se někomu nechce, tak se to fakt jako projet na mapách CZ. To je úplně to nejjednodušší. Vlastně každou nemovitost vidíme, kterou koupíme. Vždycky. Je to tak, Nic distančně. Distančně nenakupujeme. No. To už jsme u toho, kdy vlastně eliminujeme to riziko toho. Přesně tak. Jo, takže jako, jo, snažíme se ty rizika, vlastně ten trouhelník, vlastně je to riziko, výnos, likvidita,
je to rovnoramenný trouhelník, to nejde nijak jako obejít, tak ale my těma našima technikama a metodama si myslím, že dokážeme ten vrchol toho trouhelníku, toho rizika trochu sploštit. A je to tím, že tu nemovitost vidíme, nekupujeme to distančně, opravdu analýza nám trvá 30-40 minut, určitě 30-40 minut, takže to není, že jako dům, jak fouká, jo, milion, tak tohle to neděláme. Takže opravdu tím splošťujeme to riziko a pak ho splošťujeme tím, že to děláme pravidelně. No jasně. Že to děláme pravidelně. Ono potom, když už na nějaký lokalitě jako něco děláš, jo, tak už víš, že ten barák vypadá sice krásně, ale víš, že ho neprodáš třeba více jak za 2 miliony. Protože máme tu Když zkušenost vypadá jako hezky. o 5 kilometrů vedle. Přesně tak, no. I znáte, jak se hýbe trh, že vlastně ty lidi, kteří jako kupovali pozemky a chtěli stavět 25 až 35 třeba nějaká věková skupina, tak dneska jdou koupit starý barák, který koupí za 2 miliony Určitě. a prostě postupně ho zrekonstruují. Řekli jsme si všeobecně, že stačí nějakých 50-100 tisíc na to začít flipovat. Řekli jsme si, jaký jsou rizika, kde ty nemovitosti hledáme, takže vystihnu, že určitě posílat dopisy, 100% S-reality. No a teď jak pracujeme my? Máme nějaký tým, budujeme, potkali jsme se vlastně pod jednou střechou, aby jsme spolu spolupracovali. Já teda často jsem ještě dostával dávno jako otázky, proč nedělám sám na sebe, proč nemám svůj kancelář a tak dál. Já jsem vždycky říkal, že sám jsem byl, ty taky. Připadal jsem si někdy jako úplně křeče v kolečku, že vlastně furt jenom vyděláváš na provizích, furt prodáváš, může být úspěšnej, ale nikdy nedosáhneš toho cílu, který my máme bez nějakého toho týmu. Dneska, pokud se nemýlim, náš tým kolínský dělá nějakých 25 lidí a vlastně Martin o tom hezky vypráví, pojď říct vlastně systém toho týmu, máme nějaký interní, máme nějaký možná externí. ještě řeknu to, jak jsme každý byli ve vlastní realitce, že já měl vlastní realitku, ty si dělal úplně jako v realitce, která je tak ten typ, že 100% že jo, provize a Jasně, děláš si všechno klasická sám stovka. vlastně. Přesně tak. A my jsme se vlastně takhle potkali a vlastně i mně tam došlo hned, že jsme začali spolupracovat, takže jsme byli někde jinde a mně došlo, že ta spolupráce, ta synergie má ten efekt a mně tam už bylo jasný, já potřebuji vytvořit vlastně pro tu svoji vizi, já se nepotřebuji vytvořit tým, já to sám neudělám. Mně bylo teda v tu chvíli jedno, jestli ten tým bude v jedné realice, nebo budeme, že ty budeš v jiný, já v jiný, stejně budeme spolupracovat, protože jsme roky spolupracovali. Ale přesně pak přišla ta nabídka, hele, tak pojďme to dát pod jednu střechu, tak mně to přišlo vlastně logický. A teďka, logicky, a pojďme si říct pravdu, ve vlastní realitce mi v kapce z provize zbyde víc peněz, tečka, tak to je. Přesto jsem šel pod nějakou střechu nějaký realitky, ne proto, abych se tam naučil něco, co neumím, nebo že mi to ve vlastní realitce nešlo, jenom kvůli tomu, že pod jednou střechou budu moct tvořit ten tým pro tu sobecky, pro tu svoji vizi, ale mně se to tam udělá líp. A teď se mi to jenom potvrzuje. Jednoznačně. Už máme ten tým, máme to pod nějakou střechou, vzájemně se poučujeme, obohacujeme o ty zkušenosti. Jako sám taky to jde. Úplně v pohodě, zbyde vám víc provize. Ale jestli máte nějakou vizi, jako větší, tyjo, sám, je to těžký. Nebo je to těžší. Lepší je pracovat v synergii v nějakým týmu, kde se ty věci nesčítají, ale násoběj. No, takže proto jako jednoznačně tým. Tohle já jsem si uvědomil ve chvíli, kdy vlastně jsme někde spolu byli. A já jsem furt si myslel, že máš úspěšný rok, prodáváš nemovitosti, na konci roku si vlastně podíváš na to číslo a řekneš si, je to super. Další rok máš zase úspěšný, zjistíš, že si věděl o něco víc na těch provizích, že to je zase super. A pak vlastně, když si začínal vlastně jako první flipovat a dělat nějaký výkupy a učit se na tom, kolik to bylo, 2014, 15? No první byl 2011, hnedka 2011 první úplně výkup, no. Tak vlastně kdysi dávno jsi mi řekl úplně krásnou větu, na kterou já jsem se zastavil. Říkal jsi, hele, já nemůžu v 60 chodit na prohlídku. Já už prostě to nezvládám. Důchod víme asi, že asi mít nebudeme a já prostě nemůžu v 62, 3 chodit na prohlídku a být prostě makléř. A vlastně, ono už je to nějaký rok zpátky, tam si mi řekl, já musím být do 10 let investorem. Jednoznačně investorem. Jo, což pro mě, jsem rád, že dneska investuju, kupujeme nemovitosti, ale tohle, co kdybych si ještě jako uvědomil dřív, tak by to samozřejmě jako bylo lepší. Dneska máme tým 25 lidí, potřebujeme samozřejmě další aktivní lidi, kteří budou vyhledávat investiční příležitosti. Zatím tady máme největšího koně Libora. A ono to jako není se nada samozřejmě analyzovat a tak, ale důležitý teda, bychom řekli, jak to u nás funguje. My vlastně dneska tu investiční příležitost najdeme a spousta lidí se mě ptá, hele, já bych s váma koupil nějakou nemovitost a tak dále. První, kdo vlastně tu investiční příležitost dostane, zhodnotí, tak ten makléř si řekne,
chci to s váma koupit, našel jsem to, dám do toho tolik a tolik peněz, je to naprosto jako v jeho režii, kolik peněz do toho chce investovat a může si říct, jestli to chce potom následně prodávat, nebo jestli chce opravdu jenom vzít peníze, investovat, vydělat zisk a bude to prodávat někdo jiný. Dáváme nějakých 5 pracovních dní nebo 5 dní vlastně Plus na to rozhodnutí, no. tomu našemu týmu a pak samozřejmě máme jakoby externí tým, spoustu jako investorů, upřímně řečeno, na který se určitě někdy dostane, ale nedostane se zase jakoby úplně jakoby ty hezký věci a ty nejzajímavější věci Zůstanou v interním vždycky týmu. zůstanou v interním týmu. Jo? To je právě výhoda, proč jako třeba řeknu, pokud někdo zvažuje vlastně vyloženě tu profesi jako realit, tak má spoustu možností. Může dělat klasického realitního makléře. Je to skvělý obor, doporučuju. Samozřejmě musíme mít vedle sebe někoho, kdo mu radí na tom startu, ale my vlastně tohle nehledáme. Jo? Teda já osobně, když budu za sebe, kdyby za mnou někdo přišel a řekl, já chci s tebou spolupracovat, chci být realitním makléřem, ale investovat nechci, tak já řeknu, u mě ne. Pošli ho za mnou. Protože já vlastně nehledám realitní makléře vůbec. Já do týmu hledám vlastně lidi, prioritně ty, kteří chtějí skončit jako investoři. To, že teďka ještě nejsou investoři, protože buď jsou mladí a nemají peníze, anebo mají málo peněz ještě, tak já řeknu, pojď s náma investovat, ale zároveň pojď podnikat v realitách. My tě naučíme, jak hledat, jak analyzovat, jak vykupovat, jak vyjednávat, jak prodávat potom tu nemoc, protože když ji teda koupíme, tak někdo musí prodat. Já už to být nechci, prosím, kdo to bude prodávat. Takže může prodávat, mít tam provizi, ale vlastně učí se realitně podnikat. A vedlejší efekt této činnosti je realitní zprostředkování. Před lety jsem vykupoval tak, že jsem dělal realitní zprostředkování a vedlejším efektem byl občas výkup. Když jsem v roce 2022 jsem splatil dluhy, v roce 2023 jsem si řekl, dost, teď začnu konečně jako podnikat v realitách, takže teďka dělám jenom to investování a vedlejším efektem je zprostředkování. Já ho nepohrdnu, dobrá provize, ale postupně bych chtěl ubírat to realitní zprostředkování a víc budovat ten tým a předávat to investování. My vlastně za sebou máme kolik? 80 nějakých teď zobchodovaných obchodů? Máme se analyzovaných od roku, co jsem si psal nějakých 50, 80, no něco takového. Teď se to podle mě rozjelo. Myslím Teďka si, že jsme tenhle jako ten rok jsme schopni malinko... koupit klidně jako 2-3 nemovitosti měsíčně. Jasně, není to žádný jako mega číslo, ale já jsem i trpělivý, mě to nevadí. Takhle, my máme spočítáno, že pokud jakoby tým 25 lidí, ale opravdu jako aktivně hledajících na investiční příležitosti, takže neberu teď tým jako 25 realitních makléřů, tak pokud jeden člověk najde jednu investiční příležitost za měsíc, tak vlastně v celkovém měřítku je to 300-400 to může být za rok. Každý všední den. 300 výkupů za rok už není samozřejmě špatný. A jde to. Jde to. No. A jde to. 30 lidí prostě dokáže administrativně obhospodařit jednak ten proces nákupu, proces prodeje a i v nějaký kvalitě, protože samozřejmě ono může být jednodušší teďka zapojit peníze, 4 milionů a udělat nějaký marketing, dopisovou kampaň, plošně něco poslat a oni z toho budou jakoby ty výkupy. Otázka je, kdo to administrativně zpracuje, aby nám to neproteklo jenom mezi prstama a taky kdo to prodá, aby jsme neměli nakoupený LVčko a nikdo o tom nevěděl, jo? A pak nám to tam smrdí, protože není kapacita na to kvalitně i prodat. Ten zisk tvoříme nejenom, že hlavně koupíme, normálně prodáme, ne, my nějak koupíme, snažíme se co nejlevněji, ale velká přidaná hodnota je na tom prodeji. Víme, jak to nafotit, jaký fotky dát první, jestli zbudit zvědavost, nebo prozradit všechno, který informace dát v první vlně, který v druhé vlně. To je každá nemovitost jiná, takže my potřebujeme i tu kapacitu, aby jsme byli schopní dobře prodávat. 30 lidí vlastně máme spočítaný, v pohodě zvládne 300 až 400 nemovitostí výkupových. K tomu budou mít ještě zprostředkování, klasicky jako vedlejší efekt. No, 400 výkupů, no. To je prostě 3/4 miliardy otočených peněz, no. My jsme vlastně teď v podstatě spolu koupili docela dost nemovitostí. Máme tady rovnou svého makléře. Jak moc tě sereme, Libore? My jsme vlastně tví klienti momentálně. Ano, tak. My jsme to, co kupujeme vlastně a jako, Libor to pak prodává často. To je pravda, no. Jednak to za vás jako, většinou to za vás jako koupím, za vás to pak jako prodám. Jo. Vlastně na všechno jsou plný moce. A posledně minulý týden volala paní vlastně z hradeckého katastru a ptala se, proč vlastně pan Šindlář zastupuje 6 kupujících a proč podepisuje veškerý věci. Že? No tak když to uděláš, pardon, když to uděláš jako u 5 věcí, tak to pak vlastně někomu může přijít jako divný. No ale jako neserete mě vůbec, jako takhle, no, samozřejmě jako ty výkupy jsou takový trošku jako
Martin nějaký, David je nějaký a... Já jsem steklej. Já vždycky jako když jako přijdu na to, že hele je nějaký problém, tak já jsem takový jako nervák. Martin je absolutní kliďas, jo, takže jako všechno má svý řešení, všechno má svůj čas a všechno se nějak jako odehraje. Ale jako tak na rovinu jako výkupy, my nekupujeme hezký nemovitosti, jo, takže já jako kolikrát vidím nebo slyším, hele, půjdeme něco koupit, já vidím tabulku, já vidím analýzu, mapy.cz, já tam nejedu, jede tam Libor, jo, ve většině případů tam vlastně nejde ani Martin. A potom vždycky jakoby vidím jako ten následný proces, co jsme vlastně koupili. A tak někdy z toho jakoby mám nervy, jo, ale... Jako když jsme přijeli poprvé spolu na pozemek, to už jsme měli koupený, že jo? A teď říkáš, co to je za díru? Z Kochovice. Ale já už jsem jako pár rybníků viděl a kde roste rákos, tak se drží voda, jo, takže tam jsem samozřejmě jako byl trošku nervózní, ale z Kochovice vlastně dům máme prodaný, dokonce 200 000 na tržní cenu. Ten se prodal krásně, jako teď už se jako zase pojďme jako zpátky jako do těch čísel. Za kolik musíme prodat ty pozemky, abyste byli, ne, jednak v plusu, ale abyste byli jako na nule. No, za úplný nic. Za úplný nic, no, takže... Pojďme rovnou dát téma naceňování, protože to je strašně důležitý téma. Určitě to neděláme prstem ve vzduchu, nemáme karty, takže podle karet to taky nevěštíme. Ani podle valua. Okay. Já cenový mapy třeba vůbec jako nepoužívám. Na domy vůbec nepoužíváme cenový mapy. Tak jo. Pojď nám říct, Libor, jak naceňujeme. Jak naceňujeme? Hele, úplně tou nejjednodušší formou a to je to, co vidí ten klient, který mi tam půjde na tu prohlídku. Já když jako vidím dům, vidím pozemek, tak si dám to okolí do 5, nebo tu lokalitu 5-10 km podle těch počtu těch nemovitostí. Většinou tam může být třeba 100, takový průměr. No a důvod nejlevnějšího a samozřejmě jako i podle toho, když vidím jako příklad pozemek. Vidím pozemek, stejně velký jako máme my, ale vidím, že tam jsou nějaký třeba dráty. Říkám, dobrý, tak to snižuje tu hodnotu, tak jdu dál. Jo, a když už jsem jako v nějakých relativně jako podobných pozemcích, no tak moje pesimistická varianta je to, co je nejlevnější v té stejné jakoby kvalitě, jako podobný tomu pozemku, který já budu jakoby nabízet. A to je pro mě jako nejvíc stěžejní, protože pokud já půjdu do Valua, tak mám mi to nějakou průměrnou cenu z lokality, tak budu prostě na 5. stránce na Estrealitách. Já potřebuji jako na první nebo na druhé stránce, aby mě někdo viděl. No. Je to vlastně, díváme se na to vlastně ty věci, které vykoupíme, tak ten kupec, který to kupuje, to nejsou žádný profíci, který by si to nějak analyzovali. Ty se prostě jdou na Esreality nebo někam na nějaký portál, říkají si, chci koupit levný dům, vím, že bude asi k rekonstrukci. Přesně, no. A takhle, a porovnává, co tam je. A snaží se srovnávat. No a vidí, tady je dům za 1,6, hrůza. Tady je dům za 1,9, taky hrůza. Ale on má větší pozemek. Tedle je zas blíž tady, tedle něco, tedle tamhle. A takhle srovnává. Jo, a pokud já třeba jako dneska vidím, že mi někdo pošle jako nějakou analýzu pozemku, který je nezasíťovaný, v územním plánu čistě jenom k zastavění, a řekne mi, že jeho tržní varianta je stejná jako zasíťovaný pozemek jako o 5 km vedle v nějakým nově vznikajícím jako stalitu, tak mu řekne počkej, tak mu jako říkám, aby jako počkal, že to je blbost. Že jako, ať se na to podívá tím polem toho kupujícího. To jako nikdy nekoupí. Přesně tak, takže my máme pesimistickou variantu. Jsme úplně nejlevnější. Podle který se rozhodujeme, jestli tu nemovitost koupíme nebo ne. Pak máme tržní a optimistickou. Ale pesimistická pro nás je to alfa omega, podle který se rozhodujeme. To znamená, že až my s tou nemovitostí něco uděláme, co plánujeme, započítáme veškeré náklady na provizi, na daně a na to, co s tím uděláme a půjdeme s tou cenou do prodeje, tak v pesimistické variantě nám nesmí v té lokalitě nic konkurovat. Nic. Ale absolutně. Absolutně nic. A ve chvíli, kdy ta pesimistická je aspoň v nějakém plusu, co se týká PA, a všechno kalkulujeme na timing 8,4 měsíců, tak pak to jdeme koupit. My to neprodáme za pesimistickou, my pak máme tržní optimistickou, tam nebudeme do detailu teďka u těch tržních optimistických, a pak stejně to napálíme ještě víc, než je optimistická. Aspoň na ten první test. Zkoušíme to. První 14 dní, měsíc nebo něco takového. No a to je metoda, která vlastně se nám už jako tolikrát jako vyplatila, že vlastně nemáme fuck upy. Máme jeden od roku 2014. A ten fuck up nebyl způsoben tím, že bychom něco špatně nacenili, no. Udělali jsme rozhodnutí, že něco zarezervujeme ještě dřív, než nám přišla územně plánovací informace, i když v územním plánu bylo jasný, že se tam stavět dá. Makléř dobrý vyjednavač. Makléř nás tlačil, dělal to dobře, prostě gratulujem, jo. Takže já jsem teda udělal rozhodnutí, že zarezervu, složil jsem 190 000. A pak přišla územně plánovací informace, že ano, stavět se tam dá, ale pouze v jedné linii, a my měli kalkulaci nebo nějaký záměr stavět za
prvním domem, jako v druhé linii na tom pozemku, a to bohužel nebylo průchozí. A my věděli, že když to koupíme, tak proděláme 600 000. Takže jsme odmítli podepsat kupní smlouvu, pak nastane takový to máme v realitách rádi, to znamená, dobrý den, nebudu podepisovat kupní smlouvu. Jo, tak jasně, 190 000 vám propadne. Já říkám, no, rád bych si udělal schůzku a trošku diskutoval tady těch 190 000, jo. No, tak já bych jenom pro ty budoucí investory, pokud nás nějaká někdo mediace, poslouchá, jo, teď už jako, ať je ten text toho územního plánu sebejíc jako jasný, tak i tak už si děláme územní plánovací informaci. Už víme, kde jsou ty jako takové jako věci, kdy tam je v územním plánu, když je napsaný věta, nová výstavba musí splňovat charakter okolních staveb. No tak to je věc, kterou jako nikdo neví, co to znamená, takže doporučujeme. Jako i dneska moc ty úřady jako nechtějí vydávat úplně nějaký jako jakože tam to je jako razítko. Ale to aspoň zase sníží zase je to ale něco, máme nějaký vyjádření. kdy to riziko, který tam je, zase ho trošku snížíme. Přesně tak, no. Takže tu PESy, o kterých jsme se tady bavili, vlastně tam byla podobná věc, tak jsme řekli, nezarezervujeme dřív, než budeme mít územně plánovací informaci. První návrh byl makléřce, uděláme rozvazovací podmínku, my si podáme územně plánovací informaci, když přijde negativní odpověď, stornujeme to, ona nechápala, co to je rozvazovací podmínka, řekla, že nic takového nepodepíšou, tak jsme to nechali bejt, stejně jsme ji podali, ona nám za 14 dní přišla, ani ne, brzo nám přišla, nemu to byla pořád v nabídce, tak už jsme ji koupili bez rozvazovací podmínky. Takže pesimistická varianta, pak máme nějakou tržní optimistickou, ale víme, že jakmile pesimistická varianta nám nevychází, která je hodně pod tržní cenou, tak vlastně takovýhle nemovitosti vůbec ani nekupujeme. V té kalkulaci je to jednoduchý. My vlastně jako máme nějakou, že tadyhle se napíšeme v buňce inzertní cenu, nenapíšeme si tu prodejní, uděláme si kalkulaci, jak by ty ceny mohly být, pak tam doplníme tu inzertní cenu a hned nám vypadne v okýnko PA, který když je v mínusu, tak pro nás je to jednoduchý. Upravujeme kupní cenu dolů, až se v pesimistický objeví plus a přesně víme, kolik musíme vyjednat. A někdy se pustíme do vyjednávání. Většinou je to tak jako do toho vyjednávání, že se jako musíme pustit, protože ty nemovitosti, když to počítám, tak jsou jako přepálený. Jasně. Slíbil jsem nějakou ukázku, nemám rád, když někdo hází číslama, koupil jsem za 200, prodal jsem za 600, ale pojďme říct jakoby naprosto otevřeně, tak jak to probíhalo, máme nějaký perličky, moje srdcovka je borovnička. Dáme na závěr borovničku, řekneme si, jak probíhala borovnička. Ten systém vlastně, já to uvedu, protože mám rád tu story a ty budeš pokračovat. Mě oslovil vlastně klient s reálně klasickým realitním zprostředkováním s tím, že potřebuje prodat byt. Já jsem nevěděl, kde je borovnička, pán mi teda volal, já jsem myslel, že je z Prahy, ale to je jedno. A když jsem si vlastně dal do navigace adresu a jel jsem tam, já už v té vesnici jsem viděl, že je něco strašně špatně, ale strašně. Tam nebyl signál, já jsem si chtěl najít vlastně tu nemovitost ještě cestou, jestli už někdo inzeruje, nebo jestli se o to někdo pokoušel. Ečko signál, absolutně jako nemožný něco najít. Přijel jsem před ten dům a tam jsem si řekl, to asi tady není. Pánovi jsem volal, on říká, to je přesně tady, já se běhnu dolů, hned jsem tam. Můžeme tam asi pak ukázat i fotku. Vstup do baráku byl vlastně ze silnice, kdy vlastně jak máš krajnici a bílou čáru, kde končí silnice, tak tam bylo tak půl metru, ani ne, a už si stál v tom baráku. Takže když si z toho baráku chtěl odejít, tak si musel vlastně jako pomalu vyklonit hlavu z toho baráku a musel si dávat pozor, aby zrovna jako nejelo PPL kolem 90, protože jinak si prostě jako byl mrtvej. Přišel jsem do toho bytu, pán mě pozdravil, nabídl mi, ať se jako posadím a paní vlastně jeho žena mě vůbec nepozdravila. Vůbec. Já jsem si tam sednul, ptal jsem se, kolik by za ten jako byt si představovali a on mi vlastně řekl, že to zkoušeli prodat za 630 000, půl roku a že to nešlo. Bylo evidentní, že v té lokalitě vůbec nebyla kupní síla, vůbec to nešlo. A říkal jsem mu, že vlastně bychom se o to mohli pokusit, ale potřebujeme být levnější. Bavili jsme se o tom, že levnější by bylo 500 000. Říkám mu, co je pro vás úplně minimum, pod co nikdy prostě nepůjdete, je to prostě varianta, za kterou ten byt nikdy neprodáte. Ale mi říkáte těch 500. Já říkám, dobře, říkám, může se jako fakt stát, že někdo půjde pod jako míň, že to je třeba na 400. Ale mi okamžitě odpověděl, tak to beru. Říkám, aha, to je nějaký divný. Říkám, no tak může se stát, že někdo taky ale třeba dá jenom 350 nabídku. To bych taky vzal. Říkám, tak to už je jako vážný. Říkám, dobře, říkám, já dokážu do zítra zkusit nějakou cenu, já vám ji zítra zavolám. Paní mě jako takhle prošel jsem kolem té paní, ona mě furt nezdravila, když jsem si vlastně obuval boty na chodbě, tak on mi říká, mám dneska ještě volat já vám, nebo zítra zavoláte vy mě. Tam jsem jasně viděl, že on prostě potřebuje peníze, jako za každou cenu. Druhý den jsem mu vlastně zavolal, kolika jsem mu nabídnul, 240 000 jsem mu nabídnul a to byla 4+1, 100 metrová. Ten byt nebyl úplně špatný, ale samozřejmě ten dům prostě byl katastrofální. Jo. Druhý den jsem mu volal s nabídkou 240 000 a zase
Okamžitě, beru, hned přijeďte. My jsme tam vlastně nějak už pak spolu jeli, Spolu, no. připravili jsme vlastně i kupní smlouvu, takže na místě jsme to vlastně podepisovali, kupovali. No a pak je vlastně, nechám ti teď tvoji část toho, když jsme to koupili. No, dokoupili jsme ještě pozemek vedle baráku, kde byla studna pro celý barák. A my jsme si naivně mysleli, to je dobrý, my za 5 000 vlastníme, nevím, 300 metrový pozemek, na kterým se teda nedá stavět, ale je tam studna pro celý barák. Až budeme vyjednávat se jinýma obyvatelema domu, tak máme jakoby ten trumf, že držíme tu vodu. To jsme nevěděli, jsme koupili ne studnu, ale druhou výjimku. No a pak začaly prohlídky, no to byl děsivý dům, opravdu děsivý dům. V jednom bytě bydlel někdo, kdo pracoval půl roku pro obec, půl roku byl bez práce, měl odsazeno celkem asi 30 let. Ten, co mi to říkal, že ten druhý má odsazeno 30 let, tak ten vypadal jak vrah. Ten si říkal, no tak ten vrah na první pohled úplnej. No, zajímavá skladba, obyvatel. Schodiště, když jsme tam šli poprvé, tak já jsem říkal Davidovi, a po tomhle schodišti můžeme fakt jít, nespadne to. Ne, nespadne. Tak říkám, dobře. No hrůza, nakonec jsme to teda prodali. Já myslel, že přišel pán s dcerou, jo, protože oni měli roušku, to bylo v době covidu, měli roušku, tak já si říkám, jo, to je pán, to má tak 50, 60, dceři, ty bude tak 25, takže jsou to partner a partnerka, že to bude kupovat na partnerku, tak jsem myslel, že je 19 a že on teda jezdí kamionem a celý týden není doma. A tak si říkám, ježiš, tady bude, tady s těma 2 obyvatelema, samá holka, 19 letá. Říkám, to nevím, jak dopadne. No ale nakonec jsme to prodali za 600 kolik? 660. 660, myslím, no. Mhm. Jo. A byt. S tím, že na tu prohlídku nám vlastně přijela paní, která potřebovala rychle 1 000 000 na svůj byt v Žacléři. Ano. A my jsme díky tomu vlastně hned udělali druhý flip, jeli jsme se na byt v Žacléři, který měl odhadní cenu 1,9. My jsme si odhadli na 1,9. Za 1 000 000 jsme ho kupovali a 2 100 000 jsme ho prodali. 2 miliony 100, myslím, no, jsme ho prodali. Tam byl taky pěkný byt, když nám paní ukazovala byt, tak ona třeba bylo tam zajímavý, že řekla, byli tam jako obývák, druhý pokoj, který byl dětský, a řekla, ještě tady mám ložnici. Já jsem říkal, kde tady je ložnice, jako? Tak to byla taková komora vlastně předělaná na ložnici. Strašný pohled. Jo. A pak ještě v obýváku měla taky zajímavé věci. Měla i modrý strop a modré stěny a na tom byly takový jako bílý štětcem, takový jako takhle vlnky. Já jsem se jí ptal, jako, co to je, tak ona mi řekla, to je moře, my máme rádi moře, tak to je jako moře. Mm-hmm. Tak to jsme se málem neudrželi. OK, kluci, na závěr, každý 20 vteřin. Největší bizár, co jste zažili v realitách. Výkupy, co jste viděli. Pojďte na to. Jako bizár byl největší. Asi, jako úplně jako drsné věci byly sebevraždy. Mm-hmm. Se podřezal, krví napsal na zeď vzkaz lidstvu, pak se zastřelil. Tak to bylo úplně jako to drsný. A další bizár byl, že třeba se lidi přede mnou porvali jako manžele, kteří se rozváděli, měli prodat a rvali se přede mnou, normálně se dávali pěstí a tak. Takže... Až tak, jo? Až tak. Hustý. Co máš největší bizár? Bizár to ani asi úplně není, ale to oběšení, no, to bylo, že se jako, jo, to nevím, jestli jako můžu říkat, nemůžu. No, jasně, že jo. Nechodí do detailu, no. Jako to nebyla to naše vina, jo, že bychom Ne, my jsme ho nevymysleli. To určitě. Ale jako prostě byla to... Jsme flipaři, nejsme vrahové. Ne, to bylo jako špatný, no. To jako... OK, kluci, já vám děkuju za ten rozhovor a natočíme ještě někdy nějaký? Tak můžeme jít třeba v některých částech do detailu, jo. Chtěli jsme, aby to bylo vlastně jakoby všeobecný o tom, co děláme. Tady to vlastně video a ten rozhovor dáme asi možná i veřejně, ještě si to rozmyslíme. Je to každopádně pro lidi, kteří se s náma scházejí a chtějí vlastně nějakým způsobem investovat do těch nemovitostí. Za mě je to všechno, já vám děkuju za rozhovor a uvidíme se příště. Tak jo. Ahoj. Čau.